na terapie, je to jenom někdo, s kým si můžu normálně popovídat. No. S jakými lidmi si to povídáš, Niky? Aby, říkám vám, že je to úplně normální, jo? Ale to si nemůžeš popovídat s náma. A já? Necháte mi říct tady slovo. A to si jako platíš, nebo je to na poklad? To teď vážně nechci mluvit. Já jenom doufám, že si to neplatíš. Já se můžeš vypovídat za darmo. No, nebo můžeš zajít za faráře, já tam tu zavolám. Nebo že pořád vyvolala faráře. Už mluvím se svým vnukem. Zrovna tuhle, voleli mě záda. A co udělala? Hned volala na faru. Pověz nám, co se trápí, Nikolas. Hele, vylezu z koupelny a tam stojí otec Fanely. Připravenej požehnat mý páteři. Chodím na terapie, chodím, ale už tam nebudu chodit dlouho, jo? Díky Bohu. No to právě souvisí s tím, co vám chci říct, tak můžeme si konečně se, kdyby vám to mohlo říct. www.fidlovačka.cz